Ahoj, já jsem Tommy Bar a vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. V těchto teplých dnech se mi moc nechce natáčet, a tak využívám sobotního dopoledne, kdy je chládeček, a zkusím udělat nějaké představení, protože i pauza mezi těmi úkoly, co se týká toho letního šílenství, jak já tomu říkám. Je to dobrá soutěž, když se k ní vrátím, je to dobrá soutěž, mně se to líbí, já jsem s tím spokojený a dá se to létat naprosto bez problémů, takže pokud jste nelétali, vaše blbost, máte ještě pořád šanci na to získat americký letoun. Myslím, že už ten japonský nelze dosáhnout. Já se obávám, že také nedosáhnu na toho Japonce, protože odjíždím na dovolenou, kde budu asi 10 dní pryč, takže obávám se, že to taky nedotáhnu. Nicméně zpět k Hellcatovi. Hellcat byl ve své podstatě, dá se říct, nástupcem už zmiňovaného Hellcatu, který jsme si představili minule. Dostal všechno lepší. Jo, nebudeme si nic namlouvat. Má lepší výzbroj, lepší obranou výzbroj, má lepší motor, je, když to řeknu, stoupavější, prostě je ve všem lepší. Nicméně myslím si, že má několik nectností, které neměl. On byl dobrý, poměrně dobrý byl ve výškách. To tady bohužel neplatí, když se na to podíváme, tak oni vám tady budou tvrdit, že ve výšce 7 kilometrů létal přes 600 kilometrů v hodině. Na neštěstí se tohoto nedočkáte, bohužel. Má to 3-stupňový kompresor, takže pokud létáte s letadlem, kdy máte manuálně nastavené ovládání motoru, tak hned ten druhý stupeň zapínejte víceméně po odlepení ze země, protože to nemá výkon, a ten třetí stupeň dávejte až někde ve 4800. Méně ne. No, my se podíváme do hry a uvidíme, co z toho vznikne. Tak ještě než půjdeme na stat, vidíte, že počasí bude stát opět zaviliš, víte co? Tak se podíváme na výzbroj a podobné všechny věci. Takže opět volím přepadovou munici, která je poměrně solidní a máme zde průbojnou, průbojně zápalnou a zápalnou. Vidíte, že ten pás jde AP, AP, I, AP, I a I a I. Čili není to úplně nejhorší. Soustřel tam mám stejně jako na okolo 500 metrů. Tady zkusím teď dát 20 minut paliva. Nebudu to boostovat, uvidíme, jak se to bude chovat. Bohužel dostáváte se dosti často mezi vyšší rank. Vidíte, že tady jsou prostě vyšší letadla, nebo vyšší letadla s vyšším BRkem. Nicméně Hellcatovi by to nemuselo až tak úplně vadit. Ovšem jenom v případě, přátelé, že váš tým bude nějakým způsobem spolupracovat. Bohužel, to se stává velmi málo kdy a v drtivé většině ten tým, já teď budu zprostý, stojí úplně za hovno. Je to způsobeno tím, že buď to je to tou soutěží, když nemyslím si, že by to bylo až tak, je to spíš tím, že prostě lidé, co létají právě s tím letounem, tak si myslí, že je nejlepší na něj navěsit všechno možný, stejně jako na Thunderbolta, a jít s ním. Vidíte, že tady ten blbeček s odpuštěním Segreta Tonio, tak ten, co jde dělat, jde bombardovat. Thunderbolt je nejlepší bombardér. Vzhledem k tomu, že dostanete ještě další dva, možná tři bombardéry do týmu, tak už jste přišli automaticky o 4 letadla. Dále tady máme Firefly, který sám o sobě je špatný. Dále tady máme King Cobra, který taky nese nějaký bomby. Takže zhruba spočítáno, už jste přišli o zhruba 5 až 6 letadel. Na to musíme počítat to, že prostě typickým jevem všech hráčů, dá se říct, kteří letají za spojence, je ten, že na prvního, který se objeví nad zemí, zaútočí 6 až 7 letadel. Bohužel, stává se to velmi často. A někteří piloti jsou na to ještě pyšní, že prostě zničí jednoho NMAka, pak se následně nechají buď sestřelit, anebo, a což je ještě zajímavější, zničí ještě jeden pozemní cíl, no a tím pádem to pro ně skončí, tam něco bliká dole, čili nebude to dlouho trvat, no a ty Thunderbolty, které, vidíte ho, volá,
tak Thunderbolt už padá dolů. Thunderbolt, který má vzdušný start, tak padá dolů, protože vidí, jak tam někdo střílí. No. Další Thunderbolt je tam nahoře, ten tam taky dlouho nevydrží, protože bude vidět tam ty Dornier DO-17. Samozřejmě, že si na něm bude chtít taky zastřílet. Zvláštní věc. Já jsem si musel dát, viděli jste podzimní barvy opět, protože to je potřeba. Abyste viděli, jak se říká, protože jinak to bez toho stojí za velič hřič. Bevečko je hodně nepříjemná věc, zlá věc, kousavá věc. Tomáš z stanu ROB by vám mohl vyprávět, toho právě v Hellcatovi rozdrbnul na první dobrou dávku. Nádhera. Tak Tonio má úspěch, vidíte, že to tam řeže, nicméně i u soupeřů se vyskytl jeden Thunderbolt, který to tam stříká a dává si tam pozemáky a vydělává prachy. Bohužel na těch pozemácích vyděláváte nejvíc, teď to je soutěž. No a tam je pochopitelně nutný pro výhru mít těch 2000 nahraných bodů. Vidíte, že už není daleko, tenhle ten taky ne. Firefly se ho třísknul pro jistotu, protože proč létat, že ano. No, my si počkáme na nějakou akci, přátelé. Tak, já jsem se postupně propracoval do takzvané operační výšky. Ve 4 kilometrech už můžete nějak něco začít přemýšlet. Vždycky si zkontrolujte počty bodů, které mají vaši soupeři. Ti, co mají nulu, tak jsou někde nahoře a čekaj. Tamhle je Focke-Wulf, který tahá na našeho Mustanga a z největší pravděpodobností ho i dostřelí. Tamhle je raz, dva, tři Centauro, Pongore. Zkusíme nejdřív, jestli to půjde, pomoct právě Mustangu, jestli to půjde už. Takže 190 leze pěkně nahoru. Bohužel Wildcat i Hellcat se dost přehřívají v případě, že to máte na automat, protože se vám zavře při přidávání plynu právě ten větrák nebo klapky. A no, no, no. Tak 190 letí směrem, zdá se, k letišti, bohužel. Hellcat je naštěstí poměrně rychlý a 190 dotáhnete. Viděli jste, že munice udělala svoje a strašným způsobem se mu rozstřílel říč. Hellcat, pokud máte rychlost, tak je velmi obratný, přátel. Ale opravdu hodně obratný, ono se to nezdá. Ale jeho obratnost je teda dost vysoká a dá se s ním zalétat velice solidně. Ovšem pouze v nižších výškách a na vyšší rychlosti. Hellcat ve vyšší výšce není úplně nejlepší, bohužel. A prostě vás tam zklame. Nad 6 kilometrů je z něj téměř, dá se říct, jela. Mně se včera, když jsme lítali s kamarádama, podařil den, dá se říct, husarský kousek, že jsem s italským sotosérie 0 sestřel hned 4 kluky na Hellcatu z jedné skvadrony. Bylo to velmi nepříjemné, musím se přiznat pro ně asi, protože jedna osamocená stíhačka prostě sundala 4 kluky, ale dá se říct, že to byla jejich chyba, oni prostě naprosto na spolupracovali, což byla zásadní chyba. Bohužel mě zmizel i ten paskřivec na té G55, nicméně nevadí. Zmizel, tamhle. Opět, zachováme si jednak výšku trošku a samozřejmě rychlost, protože všichni víme, že výška znamená rychlost. A pokud budete útočit na někoho s výškovou převahou, automaticky už máte výhodu. Pestek sebou říznul, že jsou tady poslední dva. Je otázka, jestli on o mě ví. Markus sebou taky říznul. A já si myslím, že tenhle ten vyskočí po první.
Tak, uděláme si takové hlenc. Hlenc výles. Tak. Viděli jste, že stoupavá zatáčka z tomuhle letounu, když má počáteční energii, nedělá příliš velký problém. Souboj s tím Centaurem může být zajímavý a myslím si, že nebude moc dlouhý. Prostě ty kulomety ho rozstřílejí na hadry, může dělat co chce, jo. Ve své podstatě je pouze a jenom na mě, jak to budu diktovat ten boj. Vidíte, že prostě ho zasahu kdykoliv se mi zachce. Americký letoun je výborný letoun. Klidně ho pustíte, už neudělá vůbec nic. Viděli jste fantastickou věc, kdy ve své podstatě já jsem ho rozstřílel na hadry a on se ho třísknul. A stejně mě to nedalo se střel. To je tak trošičku bolest tohoto, této hry, kdy prostě máte jednoznačně navrch, rozstřílíte enemáka, on se ho třískne a napíše to havárii. A neštěstí, já jsem klidná povaha, tak tyhle věci už mě nedokáže rozházet. No, ukecal jsem z našeho klanu DMZ-ka Kaziho, tímto ho vítám, ahoj. Ahoj. Který se uvolil, no a samozřejmě okamžitě nás to hodilo mezi 4 sedmičky, což je, dá se říct, největší bolest pro tento letoun. Protože pokud by ty Lightningy, Corsairy, Mustangy, Spitfirey a podobné věci zalétaly tak, jak mají, tak by to problém nebyl. Ovšem, já se obávám, že zanedlouho budeme svědky několika závratných situací, kdy se společně asi všichni zasmějeme, protože opravdu za spojence mnohdy létají lidé, hráči, kteří to pojmou prostě divně. No, my s Kazem budeme stoupat, protože Hellcat potřebuje vejšku na nějaký manévry. Bude to asi chvíli trvat, uvidíme, jak se to všechno vyvine, no a pak samozřejmě se pozveme. Tak, stalo se to, čeho jsme se samozřejmě báli s Kazem. Máme sice vejšku nějakou, leč bohužel. Tak teď už jenom držet rychlost. Rychlost je nutný mít indikovanou přes 300 nebo minimálně 300 km v hodině, tak abyste mohli začít nějaké ty obraty. Vidíte, že bohužel náš Thunderbolt už je mrtev. Škoda velká. Tak já jdu za Kazim, se zařadím. No a pokud jste sehraní, alespoň trošku, tak tyhle ty tři enemáce by nemuseli být až takový průser. Vidíme. Zůstali jsme tady, ano, 3 celkem. Super. Není nic lepšího, než létat za spojence. Veď, Kazič. Noho. Ale P50 chce pokryt, ale letí pryč. Ale ty stěnovítky možná, ty bychom mohli, no, jestli poletí dál, takhle. No, to jo. Thunderbolta nedoženeme ani náhodou. Ne, Thunderbolta nedotáhneme, i když on kdyby ten Mustang nebyl pičák, tak ho přitáhne k nám. Najbuje a točí se k nám. A jenomže, no jo, jenomže on jde do rány těm 109. Se obávám, že ale budeme... Hele, drž vejšku, no. Já zkusím toho Thundra. Co on dělá? Já jdu zkusit toho, tu Rich Pandu tady, tu 109. No. Se tahá za tím Mustangem, víš? Počkej, jo. Ne, jde dolů. Já bacha na toho Techbro, jo? Já zkusím vidím. Toho Thunderbolta dotáhnout, má tam 480. Jenomže on začne klesat, to je sviňák. Už to napálil dolů, 800 metrů. Jo, ale aspoň jsme ho zahnali.
Ještě ty 109 a... Ještě dostal na koupíno cestou. Super. Ale jenom malůčko. Hezky to udělal. Tak ty 109, jedna je G6, už se tahá nahoru. Ale letí přímo, přímo do rány tomu Mustangovi, ten ho teď smahne, ne? Smahne. To to smahnu já. Dostal ode mě, kurva, F-ko. Ale. Bacha, jde na nás, jo? A jo, Thunderbolt. F-čtyřka. Bacha, jde za tebou, bacha, jde za tebou, já ho nedotáhnu. Pohodně. Máš na zadku. Jo, takhle. Já ho nezasáhnu. Thunderbolt bohužel uhasil, ale letí pryč. Tady vidíte, že ten Hellcat, bohužel, on nedokáže... Bacha, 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 kazič, furt na zadku ta, to F-ka. Uh-huh. A já ho nedokážu trefit, on ten sráč se blbě točí, já to mám i zhmotněný. Jo, ke šestku jsem ustřelil klapku a ten už ho pronásleduje dolů. Jo. A právě E4, když je nalehko, tak vám dokáže, vidíte, já krásně. Já tomu F-ku v horizontu ulítávám na klapky. Já se ho snažím natáhnout, ale já to mám poškozený. Já poletím rovně, ale se ti trošku srovná. Teď dostal. Chladící systém v hajzlu. Mě pustil mě. Už hoří. Jo. Pouštím ho. No, těžký souboj to byl, musím se přiznat, hodně těžký. A ten dobytek to uhasil, ty vole, to se dělá škozy, ne? Za náma vysoko 190 ještě. Tak to bohužel, teď s tím nic neuděláme. Vidíte, že s tím cvičí, ale to je jeho starost teďkon. 190, ona poměrně rychle vytrácí, ty vole, aha, takhle to zkusil, dobře on. Stačil se nám ještě vytáhnout. Jo, zkusil to. Ale on jak nemá ten motor, tak je v hajzlu. 190 je nahoře ještě furt. Jo, letí k nám, no. Já musím vychladit, protože ten motor jinak dostává strašně na záběr. Vypadá, že zbytek jejich týmu je, ale jeden, teď Thunderbolt přistál už, ještě byl nad letištěm jeden se 109. Ne, já ho potřebuji sundat, to by takhle nešlo. Musíme ho, já ho jdu si smahnout, jo, kazič. Já si počkám na tu 190 a zkusím se ji vyhnout, no. Jo, dva sedí, nebo jeden nad letištěm a jeden sedí. Jinak ten... Ty vole, 50, to si děláš prdel. 51 letěla pryč, no, na letiště. Tak teď mě ty 12 mi dost zklamaly. Teď dobrý. Jo, vidím. Takže, tenhle ten to má za sebou. Tam ještě Dornier. O, ten je neškodný. Já letím pryč. Tak, 150, to je nahoře. 10 minut paliva. To není úplně nejlepší. Malinko jsem dostal natečkováno, ten Mustang odletěl. A tomu 190 se nám jako moc nechce, nevím proč. To nevadí, hele, já jsem dole u toho Dorňase, takže zkusím. Jsou tři, čtyři. No dva sedí. Tam 109 sedí aha. A premiový Thunderbolt sedí. Už teda jo. Asi budou vzlítat, ale teďkom bych řekl. Já už nemám moc nábojů, já budu muset na letiště. Jo. To je blbý. Ty vole. Já zkusím taky průlet, pokud by ti to nešlo. Panám ze zhora. Tří. A letím na letiště. Střelce nemá. Já jsem se jenom pro asista slítnul, víš? Dobrý, ne, pohoda. Letí ta 190, jo, dolů. Jo, vidím. Takže držet rychlost, vejška není potřeba. Jde na tebe, přitáhni se ke mně. Ne, nejde. Pozletí pryč. Jo.
Nevím, on takový jako pasivní hodně. No. Drží vejšku, ale... Už se otočil za mě. Šestou. Nevím, co dělám. Nech ho bejt zatím, nech ho bejt. Furt ho pozoruju, ale... Protože já, když to dotáhne do souboje, tak přiletí ti dva ještě. No právě, my se musíme přitáhnout co nejvíc k letišti, no a uvidíme. Začíná se přibližovat. Mm-hmm, co to vůbec je za... To je Ačko? To bude nějaké A4 minimálně, jak řekl. Mám 500 kulí, no, do 6 km nic moc. Já mám dost ještě, mám 1700. Čili dělám návnadu. Hele jo. Dívej jo. Otáčí se, ne. Pomalu, pomalu jde dolů, bude klesat. Ale jestli vypadá spíš, že půjde po mně. Ne, nejde, ještě. Máš něco s motorem, všichni tak ulítávám? Já jsem se vytáhl nahoru. Aha. Jo, teď už zase, ne, s motorem nemám nic. Lehce trefenej, ale nedělá to nic, pohoda. Ale 8 minut paliva. Doufám, že mě trefí Ačko, to bych byl hodně nasraný, protože ta hra, i když to nevypadá, tak je docela zajímavá. Ale je to typická hra za spojence, vidíte, že prostě spousta lidí má minimum nahráno. To je ten, CS20, to je ten, co má ty tisíce her a jenom 500 se střelu. Jo. Hele, už se asi tahá na mě. Ne, v pohodě, v pohodě. Jenom drž si spíš rychlost. Jo, jde po tobě. To bys musel být kamaráde čarostřelec, abys mě trefil. Aha, tě na opačnou stranu. Zasáhl jsem ho malinko, letím na letiště, jsem na nule, jo, s nábojema. Tady ten obranný manévr, je to velmi jednoduchý. Já jednou někdy asi s Kazikem, my jsme o tom mluvili včera zrovna s klukama, že bychom mohli udělat nějaký videjko, kde bychom ukázali takový ty základní obranný manévry. Tak když má teď dost času, že 190 očividně nemá náladu. Tak prosím vás, první manévr. To je ve své podstatě, dá se říct, zvrat. Natáhnete si letadlo takhle na záda, přitáhnete plnou výškovku a padáte dolů. Tím pádem naberete velkou rychlost, samozřejmě ztracíte výšku. Nejjednodušším obraným manévrem je samozřejmě loping. Loping to asi nemusím příliš nějakým způsobem ukazovat. Prostě jenom natáhnete výškovku naplno a otáčíte se do kolečka. V ideálním případě se dostáváte NMákovi, který nic zlého netuše za záda. Funguje to maximálně tak v SBčku, kde prostě nejsou ikonky v RBčku a samozřejmě ani v ABčku tohle fungovat nebude. Souvrat a zvrat jsou základní věci. Pak je tady výkrut. Výkrut se dělá za pomocí křidélek. Vidíte, že když dám jenom křidelka, ve své podstatě se vůbec nic neděje. Letoun se otáčí pokojně okolo své osy. A soupeř, který letí za váma, nebude mít žádnou práci vás trefit. Do toho, abyste tyhle ty věci dokázali, tak musíte zapojit ještě výškovku. Vidíte, že okamžitě se z letounu stane, nebo z tohohle z toho prvku stane sudovitá věc a teď jenom musíte hlídat, aby se nenarazili do země. Dá se udělat ještě kopaný výkrut. To zapojíte jednak křidílka, jednak výškovku, ale i směrovku. A je z toho tohle sto. Vidíte, že směrovka funguje jako taková větší brzda, no a začíná to krásně kopat. Je poměrně těžké se do takového letounu trefit. Problém nastane, když dostanete takzvaně vrták. Ale tomu se vám dostane do vrtáku a začnete vrtat a většinou zvrtáte až do země. Tak to je velký problém. Asymetrické vysunutí klapek. Aha. Takže s tím je velký problém. Už jsou nahoře, no budou. Ježišmarja, ty jsou na... Jo, to je ten tam. No, my si přistaneme a uvidíme.
No, takže to dopadlo tak, že Gčko... Jo, on nemá motor, opravdu. No. Dostal zásah, ty jsi blízko. No, já jsem 3 kilometry, on už je u letiště, mě už tam moc jako nechce, no. On to asi jako doletí a přistane. Já ho chci donutit, aby sednul hned, aby na to letiště padá. To vůbec nedotáhnul. Padá, padá. Už on už to nedotáhne, on udělá manévr a... Já ho můžu teď sestřelit. Tak sundej. Vystřídáme se na ně jak na starý prádelní šňůře, jo. Lesk. No, to bylo hodně jednoduchý. Jako, musím se přiznat, že... náš tým teda neukázal nic moc. A vidíte sami, že... Raz, dva, tři, 4 piloti dokázali sestřelit letadlo. Prostě je to zoufalství. Zoufalství, zoufalství, zoufalství. A teď letat za spojence je teda krajně, krajně nepříjemná věc. Tak viděli jste nepříliš zajímavou hru, ale bohužel taková je realita. Je to poměrně dost častý, že spojenci létají takhle mizerně a dopadá to... Někdy prapodivně, teď jsme měli podle mého názoru z prdele kliku, protože ten Mustang, ten kluk, zřejmě to byl Rus, tak tam zahrál poměrně zajímavě a nakonec dá se říct, že nám hodně pomohl, protože trefil i tu 109 a srazil se nakonec Thunderboltem, nebo respektive asi ten Thunderbolt narazil do něj, to už nebudeme řešit. Nicméně Hellcat není úplně nejhorší letoun, největší jeho bolest je, když budete létat ve skupině a dostanete se mezi 4 sedmičky, kde letají opravdu hodně výkonná letadla a dostanete, podle mého názoru, na prdel. Já myslím, že takto to asi ukončíme a my se budeme těšit na další nějaké video, které bude ovšem až za delší dobu, protože pokud budu takový vedra, tak já natáčet teda rozhodně nebudu. Mějte se hezky, no a zase někdy naslyšenou.